Navázala bych na kolegyni Krčmářovou z MŠMT a vlastně taky trochu na kolegyni Tučkovou z České školní inspekce, protože my jsme se v letošním roce zaměřili na podporu středních škol, protože jsme neměli úplně jako dobrou zpětnou vazbu ani od žáků, ani od rodičů, ani vlastně od škol, jak ty rozhovory na středních školách fungují, a proto jsme se rozhodli vás jako v tom opravdu podpořit, a to především tím, že vám usnadníme práci, že připravujeme vlastně konkrétní doporučení ke zkoušení, a které vychází z našich jako dlouhodobých zkušeností, jednak s výukou češtiny jako druhého jazyka a jednak ze zkušeností s přípravou zkoušek. Chceme vám maximálně ulehčit práci, a to tím, že vlastně tam nastane nějaká jakoby standardizace toho zkoušení. Myslím, že tady odkazuju i na kolegyni Tučkovou z inspekce, která vlastně tady vyzdvihla to, že je opravdu potřeba jako směřovat k nějakým standardům, a tam, kde jsou daná pravidla, tak je to vlastně všem srozumitelnější a pro všechny jednodušší. Takže to je další zjednodušení, že by mělo dojít teda k nějaké standardizaci. Pak, o čem mluvila vlastně kolegyně Krčmářová, a to je důležité, že se ta zkouška vlastně zdokumentuje, že zůstává o tom nějaký záznam a zápis, protože to je jako důležité pro nějaké případné nějaké nesrovnalosti nebo ověřování toho, jak ten rozhovor vlastně probíhal. Pak, co je jako další důležitá věc, že pokud to budeme mít nějak uchopené i podle těch oborů standardizované, tak je možnost vlastně toho formátu zveřejnit, takže ho mají k dispozici dopředu jak ti žáci, tak vlastně rodiče, ale tak i učitelé, jak z těch středních škol, kteří budou podle toho rozhovoru postupovat při té zkoušce, ale budou ho mít k dispozici včas i učitelé základních škol, kteří často žáky s odlišným mateřským jazykem na ten rozhovor připravují. Takže vlastně zase to bude něco, co bude jako zveřejněné, bude to mít nějaká pravidla a zase se nám v tom všem bude lépe fungovat. Co ještě jsem chtěla připomenout, že nejenom, že to teda bude to ulehčení, ale vlastně dává nám to ta standardizace a to zdokumentování zase i vám, školám, středním, dává pevnou půdu pro nějaké případné námitky. Tím, že to bude standardizované, zdokumentované, tak vlastně ta vaše pozice bude jako snadnější a lehčí i pro nějaké další případné debaty. Tak a poslední tady bod mého slajdu prvního je, že to není jenom zkoušení, že ten rozhovor vlastně nebereme jenom jako zkoušení češtiny jako jazyka, ale vlastně taky tím, že bude zaměřený na ty jednotlivé obory, tak tam budou texty, které budou zkoušet testy čtení s porozuměním, které ty texty se vlastně budou vztahovat k tomu danému oboru vzdělávání. To už tady představovala kolegyně Krčmářová, takže na to jenom odkazuji. Bude v tom zkoušení, vlastně součástí toho zkoušení, bude i zjišťování nějaké motivace, to znamená, zda se ten uchazeč na ten rozhovor připravil, protože pokud bude teda zveřejněný ten rozhovor a on se na něj připraví, tak už vidíme, že má nějakou snahu o to, má zájem o školu, má zájem o ten obor, má zájem se na to připravit, a bude tam vlastně i nějaká část, která bude jako zkoumat vlastně potenciál ke studiu na střední škole. Samozřejmě školy jako se trošku asi bránili tomu, aby vůbec žáky s odlišným mateřským jazykem na středních školách měli, protože ani nebyla úplně ta podpora po tom, co s nimi dál, když už se na tu školu dostali, tak jenom tady řeknu, že se připravuje ve spolupráci s UNICEF, s projektem UNICEF kurikulum češtiny jako druhého jazyka pro střední školy. Takže to taky vlastně bude k dispozici a tím pádem vlastně nějak podporujeme jako NPI i tu výuky češtiny jako druhého jazyka na středních školách, takže se učitelé zase budou moci něčeho chytit konkrétního, budou mít nějaká doporučení. Tak, já se dívám, co my tady ještě dál máme. My ještě poskytujeme vlastně webináře jako na přijímací pohovor. Bude ten webinář o přijímacím pohovoru na středních školách, to už říkala kolegyně Bednářová, je pan pak také máme speciální webináře pro středoškoláky. Ostatní slajdy, které tady mám,
tak ty spíš jenom shrnují to všechno, co MPI nabízí, ale budete to mít v prezentacích, v prezentaci, takže já vás už spíš jenom pozvu na odpolední webinář, který se bude týkat kurikula češtiny jako druhého jazyka na základních školách. To je vlastně další produkt, který připravilo MPI pro vlastně od letošního školního roku. Na stránkách MPI opět dostanete odkaz, je rozšířené kurikulum, už tady o tom mluvil i pan Pohořelý, takže tu informaci už máte. Je to velká pomoc pro rozšíření hodin z 200 na 400, takže opravdu učitelé už mají možnost se inspirovat, jak s žáky pokračovat v té rozšířené výuce. Já moc děkuju a ostatní informace dostanete v mé prezentaci, kde jsou i odkazy na další webináře, další podpory pro učitele.